Den potulný obchodníku. Doufám, že si užiješ dnešní montáž. Ty má 8, nevadí. A já jsem měl animaci kámo hnedka asi na potřetí. Jo, teďkon zase. Jis to nedá, vole. 450 vozů. Ty vole, kámo myš, tak ty máš takový štěstí. Pasuji, dělám koně. Děláš koně, jo? Odešel, kámo. Bludák. A on, kámo, aha. Takže lékař si sedí za počítač, jsem to se mastí dick, vole, a nemluví s náma. Nebo co, kámo? Držu. Ty ale nemluvíš lajky, ty buzerant, ty skurvený. Já jsem mutlej, vole. A proč, kámo, ty slova? Co Proč nechci nechci mluvit? slyšet, vole. No kámo, tak ty jsi hovno skurvený. No, mám to je zvlášť. Petr mi skurvený, mě vyplo. Brach. Ale vzhledu mám zrcadlo, bratře. I'ma have Asi ne. down on some gangster shit. Ať se zaspívám. Kámo, Sněží. si vozit testáky. A kámo, moje turbulence jsou epické. To není huhla. Takový fejkový. Takový fejkový já, kámo. Stůl. Kámo, lipka. Holo. Gold. Ty brďo, kdo tady jede? Kámo, co to je za pindu? Jo, chtěl bys? Hej, já na tebe víc jen taser kopsičáku, kámo, uklidni se. Jsou hovníci, kámo. Co to bylo? Já vezmu auto a jdu do píče. Na zachlap. Ve jménu zákona se zastav. Nestřílej, ne, lejka. Také ve Hej, jménu mě zákona prostě- svůj. Na koho padáš? Dobře, ty si vole. Hej, mě zajebalo kámo víčko od auta. Jaký píčko do... Nahoře už. Hej, prostě, když budete kámové zatáčet, nebo jestli po nějakém VTNK věci. Ty jsi špičkus. Hej, tak to já jsem to přehudil, ale... Jsem to věbal. Tak jste Jeďte všichni, dlouhý. jste všichni. Jeďte dlouhý. No, Hej, tak ty jsi cigán, kámo. Kdo to byl? Jestli ti řekl, že půl to nebo uhně a ty se No, prostě dobrý, takej. No prd. To děláme first person dobře, ne? To říkal Housebox. Děkuji za zhlédnutí videa, poutníku. Užij si zbytek cesty.